Ahoj, pět se mluvá si doktor Rozec s dalším dílem z Graveyard Keepera z nového DLC Better Safe Soul a my budeme zachraňovat, no, asi ne duše, ale vesnici. Vesnici neb Yuriki rozflákal a na nás je teďka, abychom to všechno opravili. Takže my se budeme podívat, co teďka vlastně máme dělat. Já myslím, že tady je, tam je, to hrnčířství. Jo, ještě ten, tu ošatku, úly. A u Adama to hrnčířství, jo, ok, dobrá, tak si teleportujeme ke kobyle a ještě akorát tady ten něco vyndáme a mám plno. Já budu pravděpodobně muset stejně asi někdy, nevím, proč mám ten seed oil, life powder, já stejně budu muset jít někdy asi zase si vzít všechny tyhle věci. Já mám jenom stříbrnej. No to je teda... Stříbrný kázání. Pro materiály asi stavební, no uvidíme, uvidíme. Budu dělat kázání? Můžeme zkusit kázání prvé, s tou novou knížkou, teda, když už ji máme. Nevím, jestli to je úplně nutný pro mě to zkoušet, nebo dělat. Možná zbytečný, nazdar biskupe. Ahoj. Ale... Jo. Dobrý, tak to mi zase zaplní tady celý ten... Můžu to on se to nedá přetahovat, do pryčic. Vždycky si přitáhnout do jiného toho, na jiné místo. Tak, jo, dobrá, no tak zkusíme, uvidíme, vyzkoušíme, jaký bude kázání. Rád bych pronesl pár slov. Náš kostel je skvělý. Hezký, jo, to je pěkný, jo, dobře ty. A nyní se pomodleme za požehnání. OK, dobrý, super. Vaše dary jsou vítány. No, má jen 15 víry, to nevadí. Hezké kázání, hezké kázání, hezké kázání. Tak. Dobrá, vybereme dary. Ty jo, jenom 4 stříbrňáky, jo. Jste nějaký lůzři úplný chudý. A použijeme mrtvá kobyla, ježišmarja tady. Tohle, tak půjdeme za Adamem prve, nebo tu ošatku? Zkusíme tu ošatku, to bude rychlý asi, ne? To bude hnedka tady, někde. To tady hnedka, no to bude... Vysypali se jí vajíčka. Oh no, já musím... Jo, takhle až, ty kráso. Já myslím, že to bude bouch. Bouch, bouch, tuk, tuk a bude. Ach jo, počkej, no tak jo, tak počkej, tak to já tohle mám už všechno. Smažeme a potřebujeme kolíky. Kolík. Jeden. Teda dva. Jsem myslel dva, řekl jsem jeden. Tak a... Dobrá, tak to se budeme muset vrátit. Úly, to se taky zjistíme. A vlastně pak to všechno zaneseme. Ještě protože s tím Adamem se budeme muset promluvit určitě, takže tady to... To je kytka, ale to nechci. To nemůžu opravovat. What? Možná se včelařem si musím promluvit? Jo, aha, musíme promluvit. Dobrá, tak tady si musíme taky promluvit. Tak si promluvíme. Hrabaři. Některé z mých úlů byly brutálně zmasakrovány. Chování k včelám, takové chování k včelám je naprosto neakceptovatelné. Upřímnou soustrast, nebo je mi líto, že jste přišel o úly. Je něco, co můžu pro vás udělat? To si nemyslím. Ale jestli by si chtěl opravit úly, nové včely by si v nich udělali své domovy. Dobrá, dobrá, udělám to, udělám, okej. Okay. Tak, jo, ježiš, potřebujeme včely. Ach jo, takže včela, to je 5 a tam bude určitě jaký 5. Kolíky nepotřebujeme, potřebujeme 2 fošny a potřebujeme 3 hřebíky. Tak jo, a to bude to stejný tady asi, že jo? No jasný, takže 5. To bylo 3 hřebíky, že jo, a 2 fošny, ok, 2,
3, dobrá. Jo, tak to jo, jo. A ten materiál mi zaplatí někdo, nebo jako to dělám z dobroty svého srdce? Jako já za to nemůžu, že Jurik je takovej magor. No, dobrá. Tak, tady za Adamem. To jaký měl hlas Adam? Já jsem se zkoušel najít kdysi, nebo teďka ještě vlastně před x epizodama, když jsem se poprvé měl setkat s Horadrikem zase po dlouhý době, jsem se snažil najít nějaký díl s Horadrikem a projel jsem asi 5-6 dílů a nemohl jsem nic najít, tak jsem říkal, ty krása, okrát, jak to vzdávám, no, tak budu muset improvizovat. Pro mě vždycky takový to vodítko k těm hlasům bylo to, že oni tam, když začnou ten dialog, tak ty postavy jako, tam je nějaký hlas, který jako mumlá něco. No a oni mají vždycky nějaký takový specifický výrazný hlas a na základě toho já jsem udělal pak jako, když jsem to překládal, no, tak uvidíme. Hele, ohledně toho poškození. Adame, co se stalo? Podívej se na mé sladké děťátko, je rozbité. Co budu dělat? Má nějaký jiný hlas, ale... Hrdinství je smysl mého života a to ani nezbývá, že to je hlavní příjem můj finanční. No neboj se, já to hnedka opravím. No, tak to byl... Já nevím, myslíš, že měl jiný hlas, ale tak ok. Takže dvě další fošiny, 3 hřebíky a kus šutru. A piece of stone, jo? Jasně. Shooter. Jeden. Tak. Jeden shooter. Dobrá, no tak se teleportujeme domů a všechno to nabereme, tyhle věci. Jo, vidíte, to přidalo nahoře kázání a podobu jednoho hodiny, jedné hodiny. budeme mít ty výhody. Na ty úlomky. No ale to mi asi ve výsledku jedno. Pač. Těch úlomků mám dost a nepotřebuje za stolik. Možná ještě ty orgány některý můžeme dodělat, no to je pravda, ale tak... Což. Takže co? Shooter, tohle jo, fošny, 6. Kolíky? 2. Myslel jsem 1. A tu sadu máme a 10 včel. Máme včely? Ty, máme včely, máme všechno. To je super. Tak jo. To je hotovo. Tím pádem já bych měl jít asi zase zpátky. Ale zombíci jdou. Co se nějak tady sešli, hoši? Co jste nesli? No jeden určitě dřevo, ale druhý nevím co. Možná kámen nějaký. Nebo železo, ne, já mám asi na kamen. Ježíš, ta mrtvola je úplně KO. Ještě vytáhnem z ní. A je, usmíváček tam chce nějaký. Oh, ta mrtvola v tom vydrží nepoškozená. Když zůstane, OK, dobrá. Já jsem si to nějak myslel, ale až teď jsem... Ještě jsem to řekl nahlas. Asi, možná jsem to řekl už kdysi. Dobrá, nevadí. Srdce, 2 bílé lebky, to se hodí, protože pak ho můžeme dát do... Pak ho můžeme dát do těla, kde zase je blbý srdce. Takže dobrý. A jinak nic, takže to tělo spálíme. Jo, hned si s tebou problém usmíváčku, nebo je vydrž. Tak, ještě tohleto tělo vezmeme. To možná půjde zpracovat na něco, tak to necháme tady zatím, s tím se nebudu zabírat. Tak uspíváčku, co je? Hej, hrobaři! Proč je najednou tak potichu? Kde je všechen ten hluk? A zábava? Kde je Jurik? No, víš, máme nějaký problémy. Nech mě hádat. Podvedl tě, utekl. A ani, ne, všechno pokazil, utekl a ani ti neřekl s Bohem. Jak to víš? Nevím. Lidé tomu říkají... jo, to je ono. Intuice. Hele, poslouchej, usmíváčku. Přemýšlel jsem nad tím, co se stalo tobě. Byl bych rád, nebo rád bych ti pomohl ve svou situací, ve které se nacházíš. Víš, nemůžeš tady přece zůstat navždy. To opravdu nemohu. Ale
nemám důvod dělat cokoliv jiného. Podívej, jsem profesor nečinnosti. Vypadá to jako, že ta chybějící část knihy je ta jedinou, je tou jedinou věcí, která může odpovědět na tvé otázky. A ten jediný, kdo ví o něčem takovým, je had? Hrobaři? Neslyšíš mě? Ztracená část diáře. A myslím si, že by to ničemu neublížilo, kdyby se pokusil něco zjistit od hada. Ano, běž, hrobaři. Můžeš to, dokážeš to. Počkej, tak si, ještě se můžem zeptat na Jurikovo zmizení. Usmíváčku. Hele, nikdo z nás tady neví, kde Jurik je. Nevíš o tom něco? Nevšiml jsi něčeho neobvyklého? Nevím. Snažím se vzpomenout. Jasně. Byla tu jedna věc. Jednu noc, předtím, než zmizel, jsem slyšel křik přímo z jeho místnosti. A co jsi slyšel? Počkej. Nemůžu si vzpomenout. Bylo to těžké to rozeznat, víš? Říkal, stále se ptal, aby někdo přišel zpátky. Říkal něco o samotě a jak vlastně se ztratil, nebo jak přišel o sebe, nebo něco takového. A proč by to neřekl dříve? Proč bych ti to říkal dříve? Nevěděl jsem, že to bude tak důležité. To je smutné. Obávám se, že ta léčba mu to učinila. Díky, usmíváčku. No, je prostě prázdnej. Je prostě prázdnej sám v sobě. Odstranili jsme všechny jeho hříchy. Ne? Jsme odstraňovali jeho hříchy. My jsme ho léčili z hříchu vlastně, že jo? No. Jenže ono se ukáže, že vlastně člověk nemůže žít bez hříchu, že člověk je jako celek, nebo člověk jako takový je tvořen hříchy a je to nedílná součást člověka a bez něho by byl prázdný, nebo bez nich, bez hříchu by byl prázdný. Takže bude určitě nějaký ponaučení pak ve výsledku. Dobrá, co dál? Pojďme to opravovat. Hele, z haty za dva dny, tak to nám vyšlo. Mrtvá kobyla, dobrá, pojďme opravit ten... slyšná půvabná. Jen se ode mě trž dál, hulváte. To neřekla, ale myslím si, že by to řekla. Asi ne hrobařovi. I když možná teďka v té situaci třeba, kdo ví. Tak, to bylo opraveno. Já nevím, jestli si mám promluvit. Uvidíme, na to zapomenu určitě. Ono už se rozednívá, už je ráno. Tak, hele, my to opravíme v noci a oni se probudí a bude to všechno opravený a krásný a vesnice bude zase jako nová, to budou všichni nadšený z toho, to bude super. Jako by se nic nestalo, že? Teda skoro všechno stihneme. Tak, ještě toho včelaře. Se rozednívá moc rychle. Ej, uni vidláku. Tak. No. Jeden úl. Druhý úl. Výborně, můžeme si jít promluvit s Horadrikem. Počkej, jak to, že s Horadrikem mám 10 vztah, když jsem měl 30 vztah, ne? Zajímavý. Tak, Horadriku. Opraveno, hele, kámo. Hele, ohledně oprav. Pomohl jsem vesničanům. Dobrá. Už toho moc nezbývá, co by se dalo udělat, hrbaři. Doufám, že nejsi vyčerpán ze všech těch prací. No, to si nemyslím. Skvěle, báječné. Tvůj další úkol je opravit svítilnu, nebo lucernu, blízko farmářova domu. A taky se stalo něco rozině krávě.
Doufám, že jí budeš schopen nějak pomoci. Ok, takže lucernu a krávu. Zjistit, co se stalo krávě. Ok, počkej, pojďme se podívat ještě za tím Adobem, jestli tam náhodou není, jestli nebude něco říkat. Tak, nebude, ok, co můžeme obchodovat? Nic moc. Ježiš, já nemám ani odemknutý tohle. Ten tier 3. Já myslím, že já asi úplně nepotřebuju ani. Tohle můžeme ještě opravit, to se rozbilo taky. Oh no, dva kolíky a dvě lana. Lano, dva. Ale to mi nikdo neřekl, to nedělám. Co když byla bouřka, jo. To dělat nebudu. kde má Roza krávu? To je tady severně, ne? Tady má krávu. Tamhle. Zeptat se na krávu. Rozo, Horadrik mi požádal, abych zkontroloval tvoji krávu. Robaři, je to naprostá noční můra. Jsem tak vytěšená. Někdo namaloval naši nejcitlivější krávu. Je tak vystresovaná. Už ani nedává mléko. Jo, to je proto má tu kostru tam. To je mi líto. Prosím, umí. Hned jak to možné. Umí. 4 ash. Bring 4 ash. Jo, popel. Popel 4. Ok. Je, to já bych ho měl, kdybych ho nevydával. No to je jedno. Tak, a tu lucernu. Tady fouká v té hře, nebo mi nějak fučí do toho do sluchátek? Ne. Dobrá, jdeme na farmu, nebo k farmě, to by mělo být tady. Tady ta lucerna. Jo, ale to si asi musíme promluvit s farmářem, co? Počkej, a tady ještě jsme, ale tady se dá, jako, tady ještě... Jsou věci, které jsme ještě neobjevili, že jo, v té hře, ne? No my jsme tady, no jasně, to je ještě zakrytý všechno. A tady je spousta zakrytýho. Já jsem zvědavý, kolik obsahu ještě bude v Hrobařovi. Jako, může ho být spousta ještě, to jako zase jo. A tady je lucerna, okej, okay. Můžu si s sebou promluvit? Nemůžu, dobrá, takže nic. Takže potřebujeme, teď už tady mám fakt bordel v tom, dva kameny, jasně, to máme tady, dva simple party, jasně, to je simple, dva, a co to je, sklo? Jedno, okej. Okay. No tak jo, dneska je to takové kontinuální, dneska ani nestříháme. Dneska ani nemusíme čekat, to je dobrý, protože je furt co dělat, takže... Tady byl shooter, jeden, že? Ne, dva, fuck. Tady takhle dvakrát tohle. Lano, to chtělo taky dvě, že jo? OK. Lano dvě. Simple máme. Jasný. Tak, kolík? Dva. Ještě ten jeden shooter musíme někde najít. A to je mramor. Jedno sklo? Ano. Tak shooter musíme asi udělat. Ještě se tam vleze něco? Nevleze, že jo? Proto jsem to dal, okej. Okay. Tak, piece of stone. Tady. Dobrá. Takže to máme. Popel, 4 popel. To je všechno, co ještě potřebuju. Ano, 4x popel. Mám tady popel? Já myslím, že ho mám dole. Nebo určitě ho mám dole. Ale otázka je, jestli ho nemám náhodou i tady. Náhodou ne. Náhodou? Náhodou ne. OK, mrtvola. Dobrá, tak ještě asi zpracujeme mrtvolu, ne? Tak zpracujeme mrtvolu a rovnou ten popel. Tak. Uvidíme, kolik nám to dá, protože obvykle je to 7.
Už se stalo, že to byly i 4 teda. Ono asi záleží 14, wow. Ono asi záleží taky, kolik je těch hříchů tam možná zapojených, ne? To je asi logický, že jo, když mi to dává ty úlomky hříchů. Jo, to bude asi ono. Dobrá, no, takže takhle, to je docela relativně hezká mrtvola asi, to bude zpracovat na něco zajímavějšího. Popel, 4 popele to chtěla, že jo. 1, 2, 3, 4, dobrá, takže zpátky ke kobyle. A kam jsme šli? Za krávou? OK. Pozor na vemínko. Oh, děkuji ti, hrobaři. Zachránil jsi nás. Doufám, že naše milá kráva se uklidní. Myslím si, že trocha relaxující trávy ji udělá jenom dobře. Možná máš pravdu. OK. No, tak to bylo ono. A už jenom tu lucernu. Oslíku, nazdar. Počkej, to si teprve dojel sem? Nebo to si tam byl znova? Jo, ještě tu šňůru na prádlo jsem vlastně chtěl dělat. Doufám, že to není něco, co dělám napřed. Uvidíme. Každopádně tohle a pojďme na tu lucernu, tam se nemusíme nikoho dotazovat, tam to rovnou opravíme a bude. Můžu si tady vzít vodu? Můžu. OK, sice nevím, proč bych to dělal, ale proč ne. Tak jo. Jo, vlastně u těch imigrantů tam, v tom táboře s tím princem, tam se ta voda líp brala, že jo. Tak, tohle opravíme. No, a je to hotovo. A jdeme si pro další úkoly. Myslím, že můžeme se teleportovat, teď tady nezdržujeme. Na Goradriku. Hele, kráva a lucerna jsou už opravený. Dobrá práce, to znamená, že si pomohl již všem vesničanům. Vše, co teď zbývá, je vyčistit, nebo uklidit ten bordel tady a tady a tam. Jestli už si to samozřejmě neudělal. Je zde hromada bordelů blízko hranice městem, na jižní hranici, prosím, všechno vyčisti. Předtím, než to začne odrazovat hosty z naší vesnice. A to je, myslím, že vše. Dobrá, chápu, mám to, jasně. Tak, OK, tady jsme to všechno udělali, v podstatě vlastně jsme to opravili tak sami od sebe, že jo, ty různý barely a tohle z toho. A tady je ten bordel, OK, co to je? Vypadá to jako dveře z Kresvoldova záchodu. Ha, nic je tady napsáno. Zatracený město. To je ale blbec. To je Jurikova práce. Nikdy nebylo jako příjemný být kolem něho nebo něco takového. Ale zdálo se, že se to lepší. Tak to se s tím sakra stalo. To je i takhle ho ovlivnila ta léčba? Aha, dvě fošny. Tak, řekneme, ježiš, prší. Řekneme Horadrikovi, že vesnice je konečně zase opět ve stavu stejném, jako před Jurikovým běsněním. Tak, oznámit, že vše bylo opraveno. Opravil jsem všechno. Doufám, že to je hotovo. Vesničani projevují své díky a ocenění tobě, hrobaři, za tvou včasnou pomoc. Obnovil si řád a mír do vesnice a toho si hodně ceníme. Rád jsem pomohl. Jo, tak málem jsem zapomněl. Trest se po tobě scháněl, to je on. A zeptal se, aby se ho mohl navštívit. Jestli by se ho mohl navštívit. Trest? Něco se u něj rozbilo? To těžko. Má pro tebe nějakou obchodní nabídku. OK, takže Trest, ale to je noc. Je noc,
Jo, já jsem dostal nějaký achievement. Co jsem dostal za achievement? Pomož vesničanům, ok. Hm, dobrá. No je noc, takže to... To je hnus. Půjdeme dovnitř, použijeme Sweet Home. Tak jo. A... já bych tady mohl dělat asi další nějaký sklo. Aspoň něco trochu, protože... protože... Hele, můžu na dálku dělat ty... Schválně, můžu na dálku dělat farmu? Jivogo. Můžu, ale já tam musím postavit ten parchant. OK, na tohle se to hodí. Jo, ou. OK, na vinařství a na farmu to se hodí. To je super. To je rozhodně paráda. Já se ale potřebuji podívat. Protože tam nemusíte chodit, ono se to rovnou dává, že jo, do beden, takže proto nemusíte chodit a snažit se to sbírat. Jo, a rovnou si to tady takhle... No ale, jak tady mám připravit? No, tady to jde, OK. Tak, jo, ale co mě bude stát ten Soul Receiver? Na to se musíme taky podívat. Musíme postavit asi všude, dva rozhodně, takže... Simple, to je 6, 2 baňky a 2 prkna. Dobrá, to postavíme na farmě a na tom, na... No, ale on nemá, on nenosí. To jsou hrozný zombíci. To jsou hrozný zombici, možná nosí, ale nemá co, nevím. Možná nemá co, nebo možná nemá kam, ono je tam plno totiž v tom skladišti dole. Dvě baňky budou tady vedle. Bum. Tady nepotřebuji, raz, dva, ne, počkej, to nejsou, ježišmarja, já nemám, tady mám, já mám u sebe už, ok, dobře, super. Dvě prkna máme, jasně, a co mi chybí teda, ale, co mi teda chybí, jo, Simple Party. 6 simple partů. To je všechno, co mi chybí. No vidíš to. Ještě, ale ještě si vezmeme další, protože třeba to budu chtít někde jinde postavit. Dobrá, tak, build, soul receiver. No výborně, to můžeme postavit tady. Počkej, tam já neprojdu, ale pak, nebo projdu, projdu asi, projdu, jo, tam projdu, dobrá. Tak to postavíme tady. Projdu, ok, dobrá. A teď to můžeme vycraftit teda na dálku, že? Že budeme vycraftit tady tenhle ten, bum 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 bum. Tenhle kámen můžu vyrubat? Nemůžu, že? Tam zavazí. Oh no, já tady nemám místo. Já bych musel zrušit jednu tu. No počkej, tak to nedomysleli, ale... To nedomysleli, to je zrada. To tady měli udělat jako special někde slot prostě na to. Kvůli tomu musí bourat farmu. Jsem zklamán, no nevadí, no hele, pro dnešek to bude všechno, já myslím, že to je dlouhý až kam. Zase, my se, ježišmarja, tady se nevlezu. My se, uvidíme zase někdy příště. Tak, to je vše z dnešního hrobaře. Z nového DLC Better Safe Soul. Zachraňovali jsme vesnici, vesnice zachráněna, ještě musíme za tresem, abychom si promluvili o nějaké obchodní nabídce a uvidíme, kam se to dál vyvrbí. A jo, z dnešního videa je to vše. Já vám děkuji za pozornost, že jste sledovali tohle video ze hry Graveyard Keeper, aby se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau.